tam vezou, jo? No. Já bych ti ho vyndal. Nepoškrábej to! Se vrátí, jo? Co je? Ještě bych já vím, tam tou palicí, práce. Rozvěděl to. No. Pojď, ale počkej, já musím jít nějakou taky. Máme si asi nějakou taky. Tak je tam letní dobu, jo? A já. Já to ještě nechám opravit, já jsem si to rozmyslel. Prosím tě, kdyby si mi nehdal, já mám venku právo na sušáku. Protože usáce, ty sušák do dobu. Říkám, nepoškrábej to, a mi Sladíme. Já vím, že to vydržíš, se na to dívat. No, takže jsem úplně ten drahá. Mám blbý místo, já... Nám je to jedno. Nevím, jaký lepší to je. Tam vlastně ne, to mám v závěru. No, Tak se nechat rozšlávit ještě. Tak máme na konci sezóny, budu moc taky rád. Je druhé ještě. Máš? Na naše oblavy, koleje, začneme bariéru zapálíme a projedeme s Láďou, takže na to tady malinko zavřeme, vlastně Láďa se Když si to auto sedlo na ty pneumatiky, aby nemohlo ujet. Když je auto na kolech, tak může ujet, když do něj drcnou, ale když ho vypustí a bude si na ty pneumatiky, oni až na ně budou nejít těma autama. Dobrý, jsem se vedli a pak to rozkladli a papíry taky si říkali, já nevím, asi z eura si byli centy. Ale nikdo nechtěl ty jedničky, koníky, já jsem si vždycky sbírala, protože se nakoupit za to. Třeba 20 euro jsem to sbírala. který? Z které strany pojedu poprvé s velkýma? Co tam tak? Já jsem přemýšlel, že bych si to stával tomu autu. Můžeš. Já tak no, tak já jsem A nespadni, prosím tě.